V loni přišla karlovarská radnice a správa lázeňských parků s nápadem nabídnout opuštěné hroby k prodeji. Důvodem jsou stovky rovů, o které se nikdo nestará. Opuštěných a zanedbaných hrobů je na Drahovickém hřbitově v Karlových Varech několik stovek. Právě ty, u kterých je zjevné, že o ně nikdo dlouhá léta nejeví zájem, jsou nyní k dispozici. Komise památkářů a architektů z města vybrali zhruba 70 hrobek na prodej a ostatní zůstaly v historickém majetku města, kde jsou vlastně významné osobnosti, alebo ta stavba je architektonicky zajímavá. Přes obavy, že o ně nebude zájem, se postupně lidé hlásí. Ze zmíněných 70 hrobek je jich prodaných 6. Na té hlavní třídě, kde je vlastně Matony, Becher, Pup a podobně, tak tam ženy zůstaly a vlastně je to podle významu osobností a podle druhu té stavby. Pořízení místa posledního odpočinku vyjde na desítky tisíc korun. V případě, že si opuštěnou hrobku někdo pořídí, ostatky se vyjmou, putují do kremace, kde se spálí a uloží se do společného hrobu. Seznam hrobek nabízených k prodeji najdete na stránkách magistrátu města Karlovy Vary. Pokud budete mít zájem, můžete přijít na hřbitovní správu. Odpovědná osoba s vámi obejde všechny hrobky a o každé vám něco poví. Peníze, které se za prodeje utrží, se použijí na opravy ostatních v majetku města. Cena těch hrobek podle odhadu je zhruba asi 60 tisíc korun. K tomu se musí ještě přičíst náklady na odace, zhruba do 4 tisíc a pak ještě na exhumaci původních těl a oprava taky, takže zhruba ty hrobky vyjdou asi tak na 100 tisíc korun. Tady je příklad vlastně jedné hrobky, který si koupil nový majitel, opravil a je připravená vlastně na to. Na Drahovickém hřbitově se pohřbívá od 19. století. Vedení hřbitovní správy chce zachovat i části smutečního areálu kvůli architektonické skutečnosti. Problém s opuštěnými rovy řeší i město Sokolov. Na zdejším hřbitově je jich přibližně 40. Dále evidují kolem 20 dlužníků na místa pro urny a zhruba 30 na hrobová místa.